A už všichni, tady sám asi Cityman a vítám vás u posledního dílu z města Londýn, z našeho futuristického města Londýn a u hry Sim City po dlouhé době konečně aspoň něco. Tohle bude hodně krátký díl, protože my se s tímhletím městem už pomalu rozloučíme, protože jsme vlastně tady udělali všechno, co jsme mohli, respektive nevím, jestli tady najdu nějaký chyby v dnešním díle, protože jak jsem tady dlouho nehrál, protože přece jenom poptávka na mém kanálu stoupla spíš u City Skylines než u SimCity, tak nevím, co tady všechno napravovat a hlavně si úplně nepamatuju, jestli jsme tady náhodou něco nerozjížděli. No, nicméně, já to tady nějak trochu probourám, aby to tam. A jediný, co bych v dnešním díle nějakým způsobem zkusil promyslet, je, jak to tady bude vypadat s tím průmyslem tady v této části. Protože jak vidíte, když se na to koukneme takhle z tohohle hlediska, jako, co se týče toho, jak to město vypadá, tak zjistíme, že ten průmysl, tamhle, když se takhle jako kouknu, otočím se, tak na mě kouká tak jako... Nevím, prostě se mi to tam vůbec nelíbí. Bohužel ten průmysl nemáme jako kam dát. Možná maximálně, že prostě lidi budou pracovat v mém druhém městě, který se jmenuje Corporation. Který teda má v aktuální chvíli 445 929 obyvatel, což je hodně hezký číslo. To už jsem dlouho neměl. Mimochodem Future Town 2 má 82 000. Tam máme asi zatím nejvíc peněz. Jo, finančně na tom nejlíp. Teď tohle město. Aha, super. Nevím, kolik vydělává Future Town a kolik Londýn, nicméně o to nám teď nejde. Zajímavou věcí je, já když zrychlím čas, což asi udělám, tak mě tady tak trošičku štve jedna věc a to je, že ono se nám sice ty Londýn budovy rozšířily tady, máme tady vlastně jako skoro všude, dalo by se říct, ale je jich strašně málo. Myslím si, že hlavně za to teda může ten, jakoby ten půdorys, nebo tady vlastně to pohoří naše, který nám tady vytváří ten prostor, jsem to řekl hezky. Takže prostě není tady asi dostatek úplně toho místa, jak bych si představoval. Možná, že kdybychom to udělali na rovince, tak by to bylo asi lepší. Vyděláváme 9000, jak je to možný. Mám nějaký dlužní úpisy? Nemám. Daně, tyjo, abych klidně mohl snížit daně, abych byl hodnější, ale to asi neudělám. Hele! Nějaký problém? No. Tak jako... 10 minut. Jenom. 10 minut. Mám tady postavený z toho DLCčka taky ten terminál patrových autobusů, takže nám to tady pěkně jezdí. Možná teda začneme... počkat, tramvaje mají problém. Tramvaje mají problém? Jo, tramvaje mají problém. What? Co to bylo? Já jsem to viděl. Já jsem to viděl! Že to není propojený? Všechno by mělo být v pořádku, já se kouknu schválně. Tyjo, vidíte to, já to nemám ani rozšířený, tyjo. A můžu to sem někam dát? Aha, nemůžu. Dobře, a můžu aspoň... Tak já aspoň rozšířím teda. Dám tady aspoň dvě. Ty kráso, to mi teď spadlo jenom kvůli tomuhle? Tak vážně? Ne, tohle je 600, to ne, to muselo být kvůli něčemu jinému. Takže jedna z věcí je, že já asi prostě místo toho tady třeba postavím v obchody a uvidím, co to bude dělat. Hráč Orange 565 z města Corporation vám ukončil dodávky vody, zase mi bude brzo přerušeno. Aha. Od koho kupuju vodu všechno? Aha, jenom tady odsaď, jo. Tak to bude hezký. Tak doufám, že to nějak vydržíme. Tak. Já to tady začnu trochu probourávat. Jo. Možná, že... Jak to tady máme? Tady máme průmysl, tak já, víte co, dám ho úplně pryč. Já ho dám úplně pryč. Ctrl. Ctrl, ctrl. Výborně, dáme to pryč takhle. Ale tak hodnocení mi samozřejmě můžete napsat, jak si myslíte, že tohleto město dopadlo. Já si myslím, že to dopadlo v celku dobře.
Jako, měli jsme to postavení docela rychle teda, i když jako, znáte mě. Občas se něco stane, z hlediska finančního. Tak, a teď teda to tady, teda probouráme. Asi teď hodně lidí bude bez práce, teda simíků, bude bez práce. Abych nezboural něco, co bych nerad zboural. Jak to vypadá s těma hasičema? Jo, to my tady vlastně máme kvůli těm velkým továrnám, co? Pauza. Šup. Tak teď, když je tady mít nebudeme, tak je to nám to úplně vlastně jedno, že jo? Takže my to tady můžeme celý přestavět. Ale jako dáme si je sem. Dáme si je sem na tuhle tu křižovatku, nějak takhle. Tak a přistavíme tam důležité součásti. Tak. Já jsem to chtěl dát tamhle, to je jedno. A vlajku, samozřejmě. Samozřejmě vlajku. OK. A kouknu. Co? Vážně? Nedostatek vírus. Jo. Jo. To může být vlastně problém. Uvidíme, co na to město Corporation, jestli nám nějakým způsobem pomůže. Uvidíme. Tady vidím. Aha, já jsem tady nechal keř. Já jsem tady nechal keř. Nebo keř, ty stromy, že jo. Tak, já bych tady rád vytvořil, vytvořil křižovatku tady odsaď. Ne, dobře, počkat. Špatně. Takže to nechám, no tak si to nechám napojený, dobře, neřeším. Je pravda, že když hrajete dlouho City Skylines a potom najednou naběhnete na SimCity, tak je tam docela jako, že cítíte rozdíl. No tak, on má znout. Teda aspoň já ho cítím. Počkat, já se chci trošičku... 90 stupňů. Tak já to odhadnu. Tak jo. Tak. Dobře. Bude to tady trošičku takový divný. Možná, že tady by ještě bylo dobrý. Ne, dobrý, necháme to takhle. Tady u té spalovny to bude sice hnusný teda, ale... Tak, důležitá informace. Po čem poptávka? Poptávka po rezidenčních zónách. Dobře. Takže postavíme rezidenční zóny. Tohle dáme pryč. Tohle taky. Co ty tady děláš? Šup. A postavíme tady všude rezidenční zóny. Tak, super. Bezva. Takhle jsem to přesně chtěl. Uvidíme schválně, jak se ta hra... Ne. Jak se ta hra zachová. Teď, když tady budeme bez průmyslových zón, můžeme dát taky pryč. A já si myslím, že hodně simíků bude bez zaměstnání, což teda si příjemný úplně nebude. Vidíme, po čem dostaneme ještě poptávka po industriálních zónách stále roste, takže... Nevím, schválně koukneme tady. Jo. Dobře. Takže nějaké spojení tam proudí. Uvidíme, co to bude dělat. Takže jsme tady oficiálně bez průmyslu. Tak jsem zvědavej. Tak, zase prostě nějaký problém. A ten problém právě zase zmizel. Normálně tady problikává, že nemám připojený zastávky, což je ale blbost. Takže z nějakého důvodu tady něco habruje. Nevím co. Neřešíme. Volám svému právníkovi, budu vás žalovat za obtěžování, protože v tom autobuse se na mě všichni hrozně lepí. Počkat. Dobře no, tak já postavím ještě další autobusy. Autobusy, zatím si to jako finančně můžeme dovolit, co se vím, že teď to hodně klesne, co? Aha. Tak uvidíme.
Letiště byste chtěli, podívejte tam na obloze, to je pták, ne, to je letadlo, tak ne, není, vždyť nemáme letiště. Letiště. Letiště je tady, to není úplně dobrý nápad, že bychom jako tady našli nějaký jako, možná nějak, jako nějaký místo by se možná našlo jako, třeba tady, nebo tady, ale to se mi fakt nechce, protože já to tady chci mít pěkně zastavený. Hele, ale tohle vypadá docela dobře, tyjo, co myslíte? To vypadá docela dobře. To vypadá docela dobře, to by možná mohlo jít. To by možná mohlo jít. Tohle to dám pryč. Ještě přemýšlím. Jo, počkej, my máme tady vlastně... Máme tady nějaký projekt? Ne, my to nemáme vlastně, protože nemáme... Nepotřebujeme těch, jo, 263. Jenom! Rychle, šup do školy! Na univerzitu teda. Vlastně ti ve třídě. Jak potřeba 1000. Ale jo, tak někdo tady chodí, někdo tady chodí. Jde pěšky do školy. Chudáku. Tak, Big Ben funguje, je zapnutý a vyděláváme. To je pozitivní zpráva. Epic. Já kouknu, co bychom mohli postavit aspoň v tomhle díle. Možná, že to tak krátký díl ani nebude. Hřiště s prolejzačkami. Malé parkoviště. Parkoviště to bychom mohli. Myslíte, že nám to k něčemu pomůže? Já si teda jako myslím, že ne, ale... A možná, že tady, třeba vzadu, že bychom postavili parkoviště. Tada! Parkoviště! Bude nám to k něčemu. Nemám to já náhodou z toho, z... Z Syntropolis stažení? To asi tady nebylo, že? Já už ani nevím, co jsem natáhnul a co jsem nenatáhnul. Ne, počkat, tohle možná nebude z toho. Nebo bude? Tak teď fakt nevím. Počkat, tramvaje mě začínají velmi provokovat. Nevím, proč to problikává. Nějaký důvod tam bude. Nedostatek výrobců zboží. Já vím. Ale tak jako, oni by nám to mohli dovážet z toho corporation, že jo? Jenže to by to tady nesmělo být takhle jako zaplnění. 18 tisíc, wow, 17 tisíc, tak jako nějak to funguje. Opuštěný barák. Ale jo, tak doprava jako se tím jede. To je dobrý. Je to trochu vázné, ale je to špatné. Co mám problém, chybějící obchody či parky. Chybějící obchody či parky, a tak dáme ty parky? Ale já myslím, že tady parku máme habaděj. Jo, parku máme tady dost, ale jako klidně mám tady udělám nějak... Počkat. Já sice říkám, že máme futuristický Londýn, ale na začátku jsem řekl, že máme futuristický Londýn a měl být futuristický. Nicméně moc futuristických parků tady nemáme. Teď mi to úplně došlo, tyjo. Že jako ten, ta futurizace... Safra. Karanténa! Několikrát jsem vám říkal, hoši, abyste si ty dveře zamykali! Safra. This is not good. This is not good. Vylepšit! Tak aspoň něco. Teď musíme dosáhnout 292 tisíc obyvatel. Jo, tak to vidím velmi dobře. Tohle chci. Chci simkopter. No! Takže, já myslím, že... Ale jo, tak jako všichni jsou tady šťastní. Tady nám to taky jako naskakuje. Sice tady občas teda problikne, že to není úplně šťastný. Nicméně tramvaje mě začínají pěkně štvát. Co to dělá? Co to dělá? A je to pryč. Viděli jste to? Zajímavé. No a my se teda s tímhletím městem rozloučíme. Hraje nám do toho velmi dobrá skladba zrovna.
Já si myslím, že se to povedlo. Dali jsme pryč ten průmysl, vypadá to hned líp a dokonce se to město drží bez toho průmyslu docela. Takže samozřejmě teda jako poptávka tam je docela vysoká, ale vidíte, že to zatím drží. Máme 90 000 obyvatel, to je pěkný. A my se teda s městem Londýn rozloučíme, sice jak říkám, no, v toho prostoru tady asi kolem toho Big Bena není moc, ale hlavně prostě se nám to moc nerozšířilo, ty londýnský budovy. Zombie se blíží a safra. Nebo ta londýnská architektura. Takže to je takový jako jediný detail. Já myslím, že kdybychom byli na rovince, tak by to bylo jako v pohodě. Si myslím. Nicméně, to nevadí. Já se s vámi loučím, přátelé, loučí se s vámi město Londýn, snad se do tohohle města někdy podíváme, jako bychom se měli podívat ještě do Future Townu, co jsem taky sliboval, a ještě vám někdy možná ukážu ještě ten Corporation, uvidíme. Děkuji vám za vaši podporu, za vaše komentáře, prostě úplně za všechno vám strašně moc děkuju. Jste super lidi, mám vás rád, hrajte Sim City a City Skylines, brzo, já doufám, že brzo, bude Big Cities. Vás taky trochu zapojíme. Tak jo, mějte se pěkně, zatím, ahoj!